my jsme zaznamenali v minulých dnech návrhy členů a expertů sociální demokracie o zvýšení složené daňové kvóty někde k 40%. Chceme říct, že to jasně znamená 200 miliard ročně navíc z kapes daňových poplatníků, ať už firem či občanů. Já myslím, že to číslo je neuvěřitelně vysoké. Současně ale sociální demokraté teď již jakoby konkretizují své představy, daně říkají, ale tyhle daně nezvýšíme, tyhle nezvýšíme, nezvýšíme. Současně říkají, že chtějí vybrat ročně o 200 miliard korun více. To je přesně proti tomu trendu, který ODS prosazuje. Jsou to návrhy, kterým určitě my budeme bránit, které nemůžeme v žádném případě podpořit. Současně chci říct, že v této chvíli je v poslanecké sněmovně návrh změn v daních a chtěl bych připomenout nejdůležitější návrhy nebo části toho návrhu, které už schválila vláda. Za prvé je to podstatně snížení dopadu, to ručení za DPH. Vládní návrh předpokládá, že poplatník DPH bude prověřovat tzv. Nespravedlivou plátce pouze u faktur, které jsou vyšší než 700 tisíc korun. To znamená, je to jasná úlova to pro naprostou většinu středních, malých firem a živnostníků, protože ti žádné organizované podvody v daňové oblasti prostě nedělají a jenom by je to zbytečně zatěžovalo. Věříme, že to podpoří opozice, to znamená prověřovat takzvanou nespravedlivou plátce se bude pouze u faktur a se zdanitelným plněním vyšším než 700 tisíc korun na jedné faktuře. Současně navrhujeme zrušit daň z dividend, kdy vlastně zabráníme dvojímu zdanění, předpokládáme, že by to mohlo zvýšit investiční aktivitu majitelů, akcionářů jednotlivých společností. Navrhujeme taky zvýšit osvobození od daně u příležitostných příjmů z 20 na 30 tisíc ročně, to znamená o 50%. Současně se navrhuje zvýšit limit pro dohodu o provedení práce z 5 tisíc na 10 tisíc korun. To jsou všechno opatření, které mají prorůstový charakter, slouží k zpružnění pracovního trhu a snižují daňovou zátěž našich poplatníků.